CZE. Gameplay. Takže jo, já vítejte u mého dalšího videa ze hry Raven 3 Odlumská hrozba a dneska se podíváme do finální oblasti, kam jsem měli minule nebo kam jsem se minule dostal. A ta lokace se jmenuje Leptisova věž. Pěkná. Postoupil jsem... Jo, co vám takhle řeknu, co jsem udělal za tu dobu, co jsem nenatáčel. Podíval jsem se na všechny secrety, které jsou, a zjistil jsem, že jsem jich fakt hodně, hodně promeškal. Ještě to celkem mají mrzí. A dneska vám je... pokusím se vám dneska nějaký předvést. Pokud se vůbec teda dostanu. Hello boy. Ah. OK. A... co bych vám už tak pověděl? Začátku videa, mě nic se napadá. Ježišmarja! Hej to... no to si děláš srandu. Porci. Porci. Au. Hej to není fér. Když každý vystřelí tři střely, to je... to je moc? Uskoč, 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 uskoč. Haha, pitomci. Uskoč. Hej! Ha. What the hell? Klid? Ne, ještě ne. Jinak se tady sklidní, tak vám vysvětlím, co chci říct. Fajn. Jo. Vypadá to, že už teda jako všechno je noty. Tak. To jsem zjistil, když jsem nenatáčel, zjistil jsem, že je teda hodně těch secretů, který jsem neudělal. A že tady v tomhletom jich je taky hodně, takže vám některý ukážu. A taky... a taky... jedna štítná zpráva, blížila se ke konci Raymana, což nevím, jestli je moc dobře. Ale tak to je jedno. Pak budu natáčet další hry v pohodě. Dneska je dost... tak asi většina z vás víte, už začala škola. To jsem dneska dost unavený. A řekl jsem si, že vám... jo! Tomu jsem se chtěl dostat, vidíte? Ještě jsem to připomněl. Nevím, jestli to stihnu za dnešek den 2, takže ona dneska večer bude stream. Nebo měl by být, pokud se sejdeme. A budeme tam... já. A pokud se to povede, bude tam i Black s Getem. A budeme natáčet LoLko. Budeme ranked team, bude nás pět. Get říkal, že se na nějaký lidi. Takže bych vás tam rád viděl, můžete se přijít podívat, jak špatně to hrajem. Je, proč to točím. To je dost nechutný. A no, můžete si podívat, tak to lamíme, tak každý se rád zasněje pitomců, ne? Hej, proč se, prečo se to očiješ? Jdem dál. Takže, no a vytvořil jsem nový ranked tým, takže půjdeme asi tak cca 5 bitev. A uvidíme, jestli se dostaneme někam, nebo nikam, nebo někam nikam. Tak, a jdem se trošku zaměřit na Raymana. Konec tachání, jdeme pořádně vybít. Před Pikulu, za Pikulu nikdo nesmí stát. Cipni. Hej. Hej. Můj... mě klame. Až tady ten velký jají. No! Oh, leave me alone! To musí něj, že jo, když ho praštím. Hej, jak ty ses tam dostal? High five! Hej. Co to sakra, neměl by tady být nějaký červe? Ah. Sypně! Sypně! Sakra. A šlo by mu obrat, ne? Mám pocit, že ty budeš něčím chráněný, než to nebude jen tak.
Je, proč se postavil takhle před něj? Já to filmu mám... Ty nejsi ještě čím bráně, jsem čekal, tady byl nějaký magus. Magus plivus nusus. Vedle, vedle. Oh, to bude sranda. Tak pojď chlapče, to neumíš, co? Ha? Aha, kde je tady borec, aha, aha. Come on, bitch. Jo. Počkat, jsou tady dva. Proto si děláš srandu. Oni přijdou, až někdo zařve pomoc. Ten evidentně teďka pomoc nepotřebuje. I tak to je hodně zajímavý toto. Počkat, stačí do něj dát normální prdu, nebo musím tu silnou? Jde to vyzkoušet. Hop. Ne, takže to normální ne, prostě musí být plná, natrénovaná, černá střela. Víme už, teďka zkoušíme až ke konci hry. I will. Hop. Tak pojďte chlapci, pojďte, hop! Další paň na vyholení. Ne, ne, vyhni se. Šikovnej. Tak pojď chlapče, pojď, ha? Bum, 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 kopen, kopen. Kopen, motherfucker. Oh. Říkaj, z čeho si vlastně vyrábějí to brnění? Z těch klokanků tady pozbírají? To je dost krutý. Pojď, zatleskej si. Yes! We are the champions, my friend. Au! Co to kudla? Are you fucking... What the hell? Borci, co si děláte sr... Hej, tak to je úžasný toto. To je luxus. Au. Kopen. What the hell? Oh, teď můžeme projít tou dírkou. Já bych řekl, že s tím tím nepočítali navrháři této hry. OK, tak pojď tady, jde najít botu. Come on, you motherfucker. Hej, sto... To si, no to si děláš, jsem takový hardčuky prostě na mě, ona. Yes! Easy, jahaha. Počkat. Co to, počkej. What the hell? Jak se k němu mám dostat? Jak se k němu mám dostat, chudákové? A takhle se k němu mám dostat. Kde? Tam. Jak to bylo v těch akčních filmech? Vyber to! No tak, Epsi, ty jsi dneska skill. To se mi na tom Rayburnovi strašně líbilo, že prostě... ty vtipný, je to fakt skvělý dubbing na toho Raymana. To o tom žádná. Jako když se vám podařilo, když jste viděli, že Česká republika udělala takhle dobrý dubbing na nějakou hru. Já jsem teda žádnou takovou neviděl. Se přiznám, buď jsem nehramotnej, to je super slovo. Nehramotný člověk. A nebo... Já mám pravdu. Co vůbec se soustředím na mluvení dneska s váma, já nevím, co se stalo, já se prostě soustředím na tu hru, protože nechci tady umřít. Spomínám, že když jsem tohleto hrál poprvé, tak jsem se strašně bál, protože mi bylo nějakých 6 let, myslím. A jsem se strašně bál těch krakenů, knarenů. A bál jsem se, že tady budou taky, já jsem říkal, pane bože, jestli tady teďka potkal nějakého knárena v této uličce, tak se posil. To
bylo strašný. Jsem se úplně třásl. Zase. Takže let's check it out. Hej! Oh my gosh. Hey boy. Orly. Come here you bitch. Boom. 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 Levá. Pravá. Jo, ještě jsem chtěl říct, že Epps taky dělá teďka video. Teda Landry teďka mi říkal, teď dneska je ráno, ne, to je, jo. Než budu pokračovat, teď vám ukážu secret, který jsem věděl už i bez videa, a ten je tady. Jako moc, takhle, secret to moc není, ale je to prostě super věc za to. A jak jste viděli před dvěma sekundama, tady byl takhle na stropě ten zlatý, nevím jak to mám nazvat, kamínek, ten gem. Ale svítil víc než ty ostatní a to bylo kvůli tomu, že on byl jakoby, nechci říct vylepšený, chci říct, on byl, jak to nazvat, no víte jak ten se povolávají ty velký zlatý takový to kolečko s tím, tak v tom byl vlastně, jeden byl, všechny, ne prostě to nevysvětlím. Ach jo, what the hell? To je láva toto? Ne, není. Fajn. Každý hře bývá láva, to je prostě zásada všech her. Ne, upřímně, viděli jste nějaký akční hře, kde by nebyla láva? Já teda ne. Prostě zásada všech her. Mít ve hře lávu. Počkat, netekla tady, ale mně se zdá, že tady tekla. Někde. Oh my god. Are you fucking... Fine, let's go. Dneska už se připravuju trošku na ten stream. Jsem na něj velmi natěšený, protože poprvé se nás sejde hodně lidí na jeden stream. A konečně si zahrajeme pořádný ranket 5v5, protože včera jsem byl velmi naštván, protože jsem... mě demotnuli to server trojky kvůli tomu, že neumíjou krýt ADCčko. Tak jak se krýt ADCčko má? Hej, what the? Jo, perfect, it's always. Já vím, jestli je tady nějaká... Spider-Man Heller. Tak jo. Motherfucker! OK. Ty dveře vypadají jak to, co jsem já udělal v truhlařině. Maria, tady jsem se strašně bál, Ježíš Maria. Ah, ty vzpomínky. Musí mít dokončit vynalézání čokoládové zubní pasty. I've got an idea, motherfucker. Cipně. A tady jsem se strašně bál. Blablabla, dál jsem neslyšel, čekat, nebylo tam něco vzadu? Teď jsem na to upřený jak svině, jestli se něčeho teďka leknu. Tak se asi poseru židlu, nebo já nevím. Jestli mě teďka něco bafne, jak budu fakt brečet. Si nedělám srandu. A teďka přijde někdo do mého pokoje. Ale bože, já mám strach. A já vím, že tam nic není, ale prostě ten strach ve mně zabíjí. Ach jo. Můj bože. Šmara. No a tady si myslím, že se posedu. Ještě ten knáry. Kluci? Ježišmarja, to je láva, že jo? Jeden dole. One out, one to go. Cipni. Jo. Já se slušně dostám. Já se slušně dostám teďka. Oh.
Jo. Ne. Tady to bylo hodně těžký, si pamatuju. Že tady bylo hodně věcí, které... Aha. Já vím, je konec videa, stačí napsat jednou. Takže buď mám variantu number one. Už budu pokračovat a dostanu se aspoň ke konci tohohle toho. Nebo tady udělám střih. A budu pokračovat dál v tomhle tom, abych to musel vypínat a je to dva díly. No. Zůstane tady a tady se s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího dílu, takže čau, jo. Ještě bych vás chtěl teda pozvat na ten stream, který se bude odehrávat dneska v... o půl osmi. Bude to lolko, můžete se tam přijít podívat, když bude čas, tak se tam můžete zahrát, pokud máte cítku, tak můžete s námi jít ranket, protože nevíme, jestli bude mít Czech 5 lidí. My na maximálně vím o čtyřech, teda jako já plus ještě tři další. Takže klidně přijďte, zahrajeme si, dáme ranket, uvidíme, co s tím bude a budu se na vás těšit. Tak ahoj!